A na řadě je vaše oblíbená rubrika Okresní přebor. Tentokrát se podíváme na Brněnsko, kde Ketkovice hostili sousední Příbram. A proto bylo derby hodně vyhecované a dokonce došlo i na potyčku mezi hráči. Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, je rybníček Brčálník a hned vedle Brčálníku hřiště ketkovického manšaftu. Jen škoda, že diváci ani rozhodčí nedohlédnou na druhou stranu. Hlavní vůdce místních hooligans nám prozradil, proč bude dnešní zápas tak dramatický. Oba týmy se hecovaly u piva do 3 hodin ráno. Včera ožralí naši fotbalisti příbramští říkali, vyhráme 5-0. Hned první minuty zápasu ukazují, že zbytky alkoholu a minimální viditelnost je smrtelná kombinace. Brankář ještě zkouší zásahy okoukané z volejbalu, ale po prvních gólech atmosféra houstne. Dej to vedli! Hoši, a povedem se v tom vápně, jak to nemají tak jednoduchý. Slovní výměna nakonec končí nesportovní hlavičkou přímo mezi oči. Úder inspirovaný Zidanem, který jedním dotykem na šampionátu složil k zemi Materazziho, ukazuje nesporný herecký talent fotbalistů. Zpomaleně vidíme, že hlavy se téměř nedotkly. Když vás to trefí do hlavy, tak co chcete dělat? Tak spadnete na zem, ne? Nervy, no. Nervy zapracovali. Poločas v kabině, stav 2-0. Červení zahánějí kocovinu kýblem s vodou a poslouchají pohřební řeči trenéra. Modří v druhé kabině už cítí vůni vavřínů. A vyhrajeme, 5-0 dneska už. Tak jdem na to, Poměr držení míče ani počet střel na bránu vám tentokrát neřekneme. Mlha byla příliš hustá. Víme jen, že Ketkovice nakonec porazili Příbram 5-0.